furt zdrhal na kole. Baba ho skáněla po celém okrese. Se tváříte? Jako na funuse. Další díl filmových tipů je konečně tady. Dnes potěšíme zejména fanoušky českého filmu, protože nás čeká kompletní pětka snímků z domácí produkce. Horkou novinkou tohoto týdne je hořkosladké drama Teorie tygra s Jiřím Bartoškou v hlavní roli, který zde stvárnil ústřední postavu veterináře Jana. Janovi po smrti jeho tchána dochází trpělivost a tak se rozhodne opustit vše, co má a vydává se na cestu za naplněním toho, o čem se domnívá, že jsou jeho sny. Tímto rozhodnutím ovlivní nejen svůj život, ale také život všech svých blízkých. Moje žena, zvykněte si na ní. Chtěla jsem vám urobit čaj s rumom, ale nikde jsem nenašla čaj. Já jsem Julia. Jan, ahoj. Já mám pocit, že od té doby, co skáčeš, ti akorát měkne mozek. A nyní na českou kinematografii poměrně neobvyklý žánr, totiž teenagerské romantické drama z prostředí parkouru. Hlavní postavou je Laura, která se touží dostat mezi partu parkouristů a je proto ochotna udělat úplně cokoliv. Během toho navíc stačí poznat Lukyho, do kterého se zamiluje. Sama však nemá odvahu mu své city sdělit a tak je pouze na ní, jestli bude o něm pouze fantazírovat, nebo zdali se bere odvahu a dá mu své city najevo. Tento tuzemský neobvyklý filmový počin nabídne povedené parkour scény, milostnou zápletku a jednu velkou metaforickou cestu hlavní hrdinky. Co je? Se mě bojíš? Nebojím. Státní bezpečnost daje. A nyní velice dobře hodnocené psychologické drama z dob totalitního Československa Pouta. Film sleduje příslušníka tajné policie Antonína, vnitřně neklidného psychopatického násilníka, který je plný neartikulovaného vzteku a zoufalství. Znuděný vším okolo sebe nasměřuje své démony ke zdánlivě čistému, spíše ale neuchopitelnému bodu, k mladé ženě Kláře. Antonínova nesmyslná snaha získat Kláru pro sebe ho obrací nejen proti tradičním nepřátelům režimu, ale i proti vlastním lidem a systému samotnému. Někdy mám pocit, že jsem jen pár kroků od velkého štěstí. Po vážných filmech přichází něco na odlehčení, totiž nová pohádka s názvem Řachanda. Příjemná podívaná nabídne příběh o rozmazlené princezně, o dvou nepoctivých kamarádech, o temné paní z lesa a o různých pohádkových bytostech. Těšit se taktéž můžete i na slušnou dávku napětí, humoru, kouzel, ponaučení a chybět samozřejmě nebude ani láska. Děkuju na 100 tisícka. Co to je? Žili byli bratři tři. To jsme my! Měli mezi sebou tři. To jsme my! A u pohádek ještě zůstaneme, protože dnešním posledním typem je hudební pohádka Tři bratři. Ti se vydávají do světa na zkušenou, aby si našli nevěsty a během svého putování vstupují do různých pohádek, ve kterých na ně čeká mnoho nástrah a nečekaných příhod. Celý děj filmu doprovází řada známých a oblíbených písniček z pera Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře. Vetknu ti růžičku planou do vlasů.